Každý prostor má svá specifika. My je umíme řešit z pohledu ergonomie, akustiky i designu. Create.cz. Víceméně se vztahujeme k tomu, jak to funguje například v Bruselu, nebo v Helsinkách, nebo v Londýně, nebo v Paříži. Každý to město je trošku jiný, každý si k tomu došlo trošku jinak, ale ve všech platí, že z té plošní třicítky jsou nějaké výjimky. To jsou logicky tam, kde nejezdíte mezi domy, ale je to nějaká třeba estakáda, nebo je to prostě městský okruh, kde jsou kolem toho jenom stromy a nežijou tam lidi. A tam nedává smysl snižovat rychlost na 30. Ta třicítka má smysl tam, kde žijou lidi, kde prostě jsou prostě lidi, vychovávají tam děti, které ráno vyběhnou z domu a jdou někam do školy. A tam je prostě ta bezpečnost a ta kvalita života podle nás, podle mě, vyšší zájem než ten rychlý tranzit tím územím. To znamená, že pražské magistrály ani jižní spojky by se třicítka netýkala? Jižní spojky se to určitě týkat nemá. Magistrály je trošku složitější téma. Myslím, že v současnosti by to tam smysl nedávalo, ale až by se humanizovala magistrála, jak se slibuje 30 let v Praze, to znamená, byly by tam přechody na každý křižovatce, byl by tam oddělený cyklopruh nebo cyklostezka, bylo by tam stromořadí, bylo by tam méně pruhů, tak pak by dávalo smysl i na těch místech magistrály, například Legerova, Sokolská určitě, protože tam jsme normálně ve městě, tak tam by dávalo smysl mít taky třicítku. Ale dneska ta magistrála tak nevypadá. Hmm. A ty sliby, jak by tady město potom mělo za 5 let vypadat, co by ta třicítka měla tady přinést? V těch městech, kde se zavádí, nebo zaváděla, nebo zavedla, ono je to všude různý. V německých městech jsou plošní třicítky už několik desítek let, ale ne na těch hlavních ulicích. V těch městech, jako je Paříž, nebo Londýn, nebo Barcelona, nebo Helsinky, tak jsou už velmi často na těch hlavních ulicích. Tak tam se ukazuje, že přináší signifikantní úbytek nehod, včetně těch smrtelných. Ten je opravdu velký, třeba 10-20%. A že zejména pomáhá tomu, aby lidi mohli volit i jiné možnosti dopravy. To znamená, v západních městech je velmi často mikromobilita, aktivní doprava, to znamená cyklodoprava nebo i pěší doprava. A velmi často to prospívá i MHD, protože je jednodušší, že lidi preferují třeba potom častěji MHD. A to je nějaká velká změna toho dopravního mixu, která má pozitivní výsledky zase všude jinde, to znamená nejenom nehodovost, ale potom samozřejmě i nějaký městský klima, emise, hluk, to vůbec, jak lidi v tom městě se dokážou pohybovat, není potřeba tolik podjezdů a nadjezdů, ale můžete normálně přecházet ulici, všechny ty pruhy můžou být užší a ta doprava se stává i plynulejší. Takže ta změna je vlastně velká změna paradigmatu, která začíná u té třicítky, ale samozřejmě ta třicítka nestačí jako taková. Předseda výboru pro dopravu zastupitelstva hlavního města Prahy Martin Sedeke z ODS říká, za hodinu vám úsekem silnice projede méně aut, jedou-li pomalej. Zavedením třicítky na zatížených komunikacích snížíte jejich prostupnost, čímž se v některých hodinách dostanete na hranici jejich kapacity a začnou se vytvářet kolony. Nemá pravdu? Myslím, že to, co pan zastupitel Sedeky říká, není pravda a nemá to opřený na datech, protože ty zkušenosti z těch měst ukazují, že plošní třicítky nespomalují cestu z bodu A do bodu B. Ale ta silnice má přece nějakou kapacitu a když po ní někdo pojede pomaleji, tak tím pádem, když tam bude vy jste sice říkal, že doufáte, že dalším efektem toho bude, že lidé budou využívat třeba více MHD a tak dále. Předpokládejme, že se to nestane a přeci ty auta se neodbaví úplně stejně rychle, jako když jedou třeba rychlejší rychlosti. Jo, já radši mluvím o ulicích než o silnicích, právě z toho důvodu, že se bavím o třicítkách tam, kde jsou domy, tam, kde je hustá zástavba a tam nejsou silnice, to neříkám jenom jako slovíčkaření, ale to znamená, v těch ulicích jsou semafory, přechody, zácpy, jsou tam odbočení, přednost prava, všechny různé věci, které zpomalují ten tok dopravy už dneska tak, že to tempo těch... Ještě ty zácpy ještě mohutnější a vlastně naštvaní Pražané nebo lidé, kteří přijedou do Prahy. Ukazuje se, že ne, protože například Helsinky, který tu třicítku už před nějakou dobu zavedli velmi plošně, tak mají dneska typický řidič v Helsinkách, ročně stráví v zácpách asi hodinu a v Praze je to 50 hodin. To znamená, že město, který zavedlo třicítku, nezvýšilo počet zácp. A
To je proto, že už dneska ty auta v těchto těch městech, které jsou metropolema, jsou hustě zabydlený, tak se nepohybují rychlostí 50 km v hodině, ani 70. Oni ve skutečnosti průměrná rychlost auta v Praze je asi 35 km v hodině. A když se bavíme o centru Prahy, to znamená o tom, o čem se baví ty aktivisti, tak tam se blíží 20 km v hodině. To znamená, že když tam zavedete plošnou třicítku, tak ve skutečnosti nespomalujete tu dopravu, jenom umožňujete nějaký další systémové věci v tom skeletu dopravy, jak je dneska nastavený.